Tento mobilní telefon nám poskytla společnost Mobile City. Dobrý den, vítejte u dalšího videa. Dneska bychom si představili mobilní telefon Huawei Fabet HP5540, to HP jako Hyundai, ten Fabet. A půjdeme tedy na to. Krabička je takto černá, takže otevřeme si, máme zde tento telefon, který je takto ustlán v této vaně, ten si dáme teďka na bok a máme zde nějakou tu, ať se ten telefon neobije, a následně zde máme tu krabičku, ve které je spoustu dalších věcí, tak to můžeme se na to podívat, nějakou tu folii, kde si něco potom řekneme. Tak potom zde máme tyto tři lože, v jedné máme kablíky, v jedné máme sluchátečka a v jedné máme tento adaptér. A řekneme si něco teďka k té folii, kterou zde dostanete, protože pokud si to všimnete, tak ta folie, normálně byste si řekli, že dostanete klasickou folii od Hyundai, abyste mohli mít ochráněný displej, jenomže ta folie je popsána, jsou tam informační prvky, jako kde se zapíná foťák a podobné věci, což je teda opravdu, řekl bych, trošičku neprofesionální, a dostat takovouhle folii, to by jsem teda se styděl mít takovou folii nalepenou, a navíc, pokud to vidíte, tak to je docela dost rozmazané. Folie opravdu jak rozmazovací filtr, skoro přesto nic nevidíte, a my si ukážeme efekt, protože tato folie už na telefonu jedna je. Takže můžete už vidět, že na tom telefonu ta folie je, opravdu jsou tady tyhle ty názvy, takže opravdu Huawei trošičku fail v tomhle to měl. A koukneme se tedy na přední stranu, máme zde reproduktor, senzory, fotoaparát, tlačítko Vespod, kterému si potom také něco řekneme, dvě neviditelná tlačítka, která se rozsvícují pouze tehdy, když je telefon v provozu, displej, který má velikost 5,5 palce a jeho rozlišení je Full HD, tedy 1920x1080 pixelů. Pravá strana nám nabídne vypínací a zapínací tlačítko a regulaci hlasitosti. Nahoře poté máme 3,5 mm výček a micro USB konektor. A co se týče strany levé, tak zde nemáme pouk už nic. Můžeme si to prohlídnout, nic tam nemáme. A ve spod poté máme reproduktory, které jsou dva, takže máme stereo efekt a poté ještě mikrofon. Zadní strana nám logicky nabídne fotoaparát, který má rozlišení 16 megapixelů, takže zde máme opravdu pěkné rozlišení a dvojici diodek, aby to osvětlení bylo co největší, logo Hyundai a potom logo Fabet. Vepředu poté máme ještě tu kamerku, jak jsem ji říkal, tam má rozlišení 8 megapixelů. Koukneme se pod zadní kryt, ve kterém, který je takto zajímavě zpracovaný, je to taková šachovnice, pokud byste to viděli, nevím, jestli to jde úplně dobře vidět, a je taková tmavě modrá až fialová varianta tohoto telefonu, a řekneme si ještě něco k jeho výbavě, co se týče procesoru a podobně. Tak procesor v tomto telefonu má takt 1,3 GHz a jeho počet jader je 8. Tak máme zde baterii, která má kapacitu 3000 mAh, slot pro SIM 1, pro microSD a pod těmito konektory je ještě jeden konektor pro SIM 1, která vlastně může být jako SIM 2, takže to bych neřešil moc. A tohle by bylo z toho zadního krytu všechno a pod ní se už nic nenachází pod tou baterií. Tak, co se týče paměti RAM, aby jsme viděli, kolik toho telefon zvládne, co se týče paměti, tak zde máme 3 GB, takže máme zde opravdu nadprůměrnou hodnotu. A řekne vám ještě něco, co se týče konstrukce, jak ten telefon se drží a podobně, takže telefon má opravdu veliké rozměry. A co se týče toho, jak se telefon drží, tak ten telefon na to, že je opravdu tak veliký, tak se drží ještě opravdu hodně dobře. Akorát to tlačítko mohlo být trošičku níž, mohlo to být prohozené, protože celkem jenom tu ruku musíte dát hodně vysoko, ale to bych neřekl, že je zase až úplně tak velká nepříjemnost, ale jinak telefon se drží pěkně a i ten vzhled není zrovna k zahození. Můžeme si ještě ukázat, jak asi budete pohybovat s tou rukou, takže já nemám zase největší ručičku, ale takhle můžete vidět, že s tím palcem opravdu dosáhnu do celé plochy toho displeje, takže to je, myslím, celkem v pořádku. A nyní si už ukážeme věci, které se nacházejí v tom telefonu. Ještě bych vám chtěl říct, že paměť telefonu je 16 GB. A takže koukneme se, jak můžeme vidět, zamykací obrazovka. Už na ten první pohled ten displej není moc kvalitní, ale to je tou folií, jinak ten displej opravdu má dobrou kvalitu. My však tuto folii nesmíme strnout a proto necháme takhle vlastně v tomto vzhledu tento telefon. Tak máme zde tedy možnost spuštění fotoaparátu, potom možnost odemknutí a telefonu. Odemkneme telefon tak, že potáhneme, nebo zde máme napsaný čas 12.20 a
další možnosti, bohužel ten čas není správný. Tak. Tak nám to krásný zvuk udělalo a již jsme v prostředí. To prostředí je čistý Android, který je ve verzi, hned se na to podíváme, abych vám to mohl říct, tak to krásně trošičku to nastavení a máme zde ve verzi 5.1, takže jeden z nejnovějších Androidů, tak to Lollipop a řekneme si ještě, ukážeme si další, takže koukneme se do, jak vypadá telefon, tak to můžeme si zapnout ještě číselník. Ten telefon, teda to přes prostředí není nějak změněno oproti tomu, jak vypadá doopravdy, protože nám opravdu některé drobnosti se tady zde změnily a je to opravdu zanedbatelné a ten procesor by podle mě zvládl, i kdyby tady byla nějaká ta nadstavba. Koukneme se na zprávy, které zde žádné nemáme a řekneme si ještě něco k těmhle třem tlačítkům. Máme zde šipku zpět a menu, ale to určitě z vás většina zná, pokud máte už nějaký ten telefon. Internetový prohlížeč, k tomu se moc podívat nebudeme, protože určitě znáte, že ty prohlížeče v tom telefonu jsou takové, řekněme, spíše podprůměrné až průměrné a každý nebo většina z nich si stáhne svůj prohlížeč. Horní lišta nám nabídne upozornění a možnosti zapnutí některých funkcí, takže Wi-Fi, Bluetooth, to máme zapnuté, nevím proč, možnosti JASu a teďka bych tomu telefonu něco vypnul a to je ten možnosti nastavení JASu. Tenhle ten telefon bohužel nemá automatické nastavení JASu a je to opravdu škoda, protože telefon na této úrovni už by to mohl mít a někteří to využívají třeba pro ušetření baterie. A teďka vám řeknu ještě jednu věc, kterou jsme se v telefonu setkali. Dočetli jsme se, že telefon má vlastně také možnosti otevření pomocí tohoto otisku prstu. Zkoušeli jsme to a podařilo se nám telefon vlastně nasnímat ty prsty, ale jakmile jsme vlastně aktivovali tuto funkci po nasnímání těchto prstů, tak nás telefon po odemčení automaticky pustil dovnitř a bohužel jsme neměli, nás ten telefon skoro nezabezpečil, takže bych řekl, že buď je to nějaká chyba v tomto systému nebo tohoto telefonu, ale bohužel nás ten telefon nějakým způsobem nechtěl pustit a už nám teda funguje, zajímavé, a počkejte, aby jsem tedy to mohl takto projet, bohužel, nějak mě to nechce pustit, ale co se týče vlastně té možnosti toho otevírání, tak zde můžete si navolit 5 prstů, které budou otevírat, co budete vy chtít. Bohužel teďka nemáme zrovna nejlepší podmínky na otevření tohoto telefonu, ale máme to nastavené tak, že těmito dvěma prsty můžeme otevřít telefon a tímto prstem můžeme si otevřít YouTube. Opravdu funguje to tak, takže zkusíme to ještě jednou. Ty podmínky máme tady zrovna stativ, takže se to nedělá úplně nejlíp a teďka jsme to tady trošičku zkoušeli a bohužel nás to nechce nějakým způsobem pustit přes ten dotykový senzor. Já bohužel nemám na to nadání, na to, že mi to otvírá. Zkoušeli jsme to i u iPhoneu a také mi to nešlo. Takže tomu to se vyhneme, možná některým lidem to bude pohodlněji, ale mně to bohužel nejde. Takže koukneme se na výbavu v telefonu, takže máme zde aplikace základní, takže Facebook předinstalovaný, fotoaparát, koukneme se do něho, jelikož se udává krásné rozlišení 16 megapixelů, takže rovno se na to můžeme podívat, máme zde nějaký leták, záruční list, takže můžeme to vyfotit a koukneme se, jak natáčí video, tak můžeme dělat i fotky během videa, klasicky. Koukneme se na rozlišení videa, minimálně by mělo být zde aspoň to HDčko, ale předpokládám, že to bude i to Full HD, takže máme to 1280x720. Koukneme se tedy na nastavení a nastavení videa. A máme zde tady kvalita videa vysoká a dáme si jemná, protože jemná je ještě vyšší než ta vysoká. Teda aspoň z mojeho telefonu to taky známo. Tak fotku a čekávám minimálně Full HD z tohoto rozlišení, takže koukneme se na to a podrobnosti, ano, máme zde Full HD video, můžete se sami podívat, takže telefon splňuje naše předpoklady. Koukneme se ještě na nějaké další aplikace, koukneme se třeba na kalendář, který je takto jednoduše zpracovaný, klasicky, jako jsme již zvyklí a jsem se omylem kliknul něco, co jsem nechtěl. Koukáme se na kalkulačku. Kalkulačka je jednoduše zpracovaná. Určitě je využijete, kdybyste potřebovali něco matematice počítat. A galerie je takto zpracovaná jednoduše. Můžeme do galerie proniknout a máme zde ty videa se nám tak přehrávají. Asi aby jsme věděli, o čem to je.
Dostáváme se k celkovému závěru tomuto telefonu, protože telefon má více kladů než záporů, tak ona si zaslouží opravdu veliké ohodnocení. Co my jsme telefonu tak vytkli, tak nebo spíše já mu vytýkám ten fingerprints, mně osobně to tedy nefunguje a nevím, jestli to funguje vám. Pokud tenhle ten telefon máte, tak nám napište do komentářů, jestli vám to funguje. A ještě co bychom telefonu vytkli, tak je ta folie, protože ta folie opravdu je trošičku, si myslím, že základ, aby tady byla opravdu nepopsaná. Takže tohle to by bylo všechno, my se s vámi loučíme a ještě vám řekneme cenu, která je zhruba 8,5 tisíce, takže ten telefon má opravdu dobrou cenu v poměru s výkonem. Takže my se s vámi loučíme a naschledanou.